čtyři dámy, které milují módu a nakupování. Ahoj, tak vás tu vítám, pojďte dál. Věkový rozdíl mezi nejstarší a nejmladší je 40 let. Už to je nějaký sexy šaty? Ne. Bojují spolu i proti sobě. Počkej, se pojďám z dálky, já moc křiklavý ty boty, musí být černá. Jak vypadají? Dobře vypadají. To není akční film, ale nejoblíbenější nákupní módní show Popelka. Mě nebaví to vyhání, no, tak nezrychlu. Ale budeš muset, jako já prostě tady nebudu chodit pomalu. Co sexy? No tak to bude těžké, já jsem to viděla, že to bude těžký. To mě nejdou, viď. Já vím. U mě to takový outfit do práce. A tento týden to bude skutečně hustý. Smích se promění v slzy. Nám by se vyhlásit asi celková vítězka všech popelek. Sympatie v antipatii a zadání od Filipa Vaňka způsobí, že některé popelky povedou mezi sebou otevřený boj. To ti nenapadlo, že se to ztratíš hrozně bodů. A jo, asi mě to napadlo. Nenapadlo, kdyby ti to napadlo, tak si to neoblíkneš. Dojde taky na nejhrubší slova a přitom téma budou mít tak mírumilovné. Jsi pěkně mazaná a vyčuraná. Klidně to tam dejte. Tak, jde se na to. Včera nakupovala popelka Naďa. Jako poradce měla kamaráda Dana, ale bylo to těžký. To musí zaujmout prostě, musí v tom být nějaký šmrnc. Já to vidím beznadějně. Zatím teda. Dane, ne. Dan byl skvělý, pomohl mi. Bez něj bych to asi nezvládla. Hledala a hledala a hledala a nic se jí nelíbilo. Naděnko, jestli se tu něco nevybereš, tak ti to vyberu. Já oblíknu tě do toho a nebudeš mít na výběr. Já nevím, Dané. Ta halenka se mi nelíbí k tomu. Tak jinou halenku, no. Tak tohleto a tu sukni vem. Já se sama sobě nelíbím teda v té sukni, no. Není to ono. A pak to přišlo. Její outfit se nápadně podobal tomu, co si vybrala den předtím Andrea. Obávám se toho, že Andrejka si vybrala vlastně červené boty i červený sako, že si bude myslet, že ji kopíruju. Máš úplně stejný sako jako já, máš úplně stejný boty jako ale já, jako... Hele, Dane, Andrejka měla včera boty červený, pak si bude myslet, že jsem ji kopírovala, to já nechci. Tím mi jakoby nemůžeš vyčíst, že já jsem šla do té červený, protože já jsem tu myšlenku ten první den měla taky. To neberu. Nebojím se, že mi holky za to strhnou body. To ti nenapadlo, že za to ztratíš hrozně bodů. Ale jo, asi mě to napadlo. Nenapadlo, kdyby ti to napadlo, tak si to neoblíkneš. Reakce holek byla opravdu horší, než jsem čekala. Ve finále, kdyby si místo černý sukně zvolila černý kalhoty, tak vlastně přišla znova Andrea. Si myslím, že mi to vyfoukla. Vím, že jsi to měla těžký tam něco sehnat, jo. A já jsem přišla v noční košile radši. Sačko má už Andrejka, to abych nekopírovala. Nebudu nic říkat, všechno bylo řečeno. Dávám ti 5 bodů. Děkuji. No, chce se mi plakat, ale... Nejen, že Naďa skončila s pouhými 13 body a je jasné, že poslední, ale tahle kauza bude pravděpodobně pokračovat dál. Tak a my už jsme se přenesli do malebného českého městečka plného komínků, do Mostu. A tady už čeká nešťastná Naďa. Dneska jsem hodně zklamaná. Zklamaná jsem hlavně z Andrejky, jak mě pohodnotili holky. A už to řeší. Kauza je zpět. Andrejka udělala na mě takový podraz. Já jsem byla hloupá, že jsem vůbec mluvila o tom, vlastně do čeho půjdu a lituju toho. Andrejka moc dobře ví, že jsme se o tom bavili. A Andrejka už je tady taky. Drží se dál od Naďky a má sice úsměv ve tváři, ale uvnitř je hodně dotčená a naštvaná. Já si osobně myslím, že jsem jí určitě žádný outfit nevyfoukla. Když jsem vlastně měla já ten svůj nakupovací den, tak jsme to i spolu řešili, protože ona se mě vyloženě ptala, kde jsem jakoby co kupovala. Pro lepší náladu si oblíkla oblíbené džíny, ale nepomáhá to. Na Naďu má jasný názor. Ona si protiřečí, protože ona včera vlastně jakoby se nám šla ukázat a než jsme cokoliv nějaká stačili říct, tak ona se vlastně začala hnedka omlouvat. Takže si myslím, že si byla vědoma toho, prostě, co udělala. Prostě jako bych nejradši vyhodila ty boty taky. Mezi těmito mlýnskými kameny je Vlastička. Ta poprvé není v bílém a ani jí se nevyhnul tento souboj. A má svůj názor. Jestli by mě naštvala, že jsem dala 3 body, tak ať je ráda, že jsem dala vůbec nějaký bod. Já bych ji diskvalifikovala. A řeknu jí prostě, jestli bude dělat blbý ksichty, takže tam vůbec nemusí prostě bejt, jo. Oni zapomněli, ale já ne, já to mám prostě v sobě a prostě to nejde. Já jsem zasekla prostě.
Při této superkauze jsme téměř zapomněli na dnešní hlavní aktérku, Popelku Janu. Právě ona bydlí tady v Mostě, v nově zrekonstruovaném panelákovém bytě. A jak to u ní vypadá? Janička by mohla bydlet sama s přítelem. Viděla bych to, nevím, možná i baráček, ale spíš bych se přikláněla třeba k bytu, nějakému 2-1, 3-1. Pojďme se podívat. Tak dobrý den, pojďte dál, vítám vás tady u nás v bytečku. Tady se nacházíme v našem obývacím pokoji. S kuchyní máme to propojené. Je to byt 3+1 nebo 3KK. Jmenuji se Jana Kozlová, je mi 21 let. Studuju na Vysoké škole finanční a správní tady v Mostě, kriminalistiku. Moc mě to baví. A přivydělávám si brigádami, jsem jako chůva. Hlídám roka půl staré 2 kloučky. A to mě hrozně baví, mám je hrozně ráda. Čas si přivydělávám modelingem. Janu doprovodí na nákupy, si myslím, její přítel, se kterým žije. Tady vám vlastně představuju svého dnešního poradce. To je můj přítel Marcel. Ahoj. No tak doufám, že mi dneska dobře poradí. Jmenuji se Marcel, je mi 28 let, pracuji jako policajt. S Aničkou jsme spolu asi 2 roky. Tohle je náš Damiánek, máme ho 2 roky a je to naše prozatímní dítě. No. Máme ho jako našeho syna. Přihlásila jsem se ze srandy, myslela jsem, že mě ani nevyberu. Ale jsem ráda, že to vyšlo, aspoň si poslechnu názor odborníka, jak na to, jak nakoupím nebo nenakoupím. Já jsem byl u toho, když se přihlašovala, byl takový hodně spontánní, takže jsem s tím hnedka souhlasil a nemám proti tomu nic. Přichystali jsme jim i hostinu nějakou menší, tak doufám, že to pomůže k tomu, aby se jim tady líbil. Tak to je vlastně naše šatna, nebo teď pracovna, šatna. Později to bude ložnice, ale teď jsem vám tady vystavila vlastně ty věci, co vám chci ukázat, ty moje nejoblíbenější, nebo spíš věci, které nejvíc nosím. Janička by mohla mít nejhezčí šatník, protože má dobrý vkus a jde s módou. Takže možná, já si myslím, že budu mít nejhezčí šatník. Ty jsem si koupila asi před měsícem ve slevě, asi z 1000 koruny na 300, takže to jsem z toho taky měla radost. Tady to jsem třeba dostala od Marcela k Vánocům minulý rok, tak to mám hodně ráda, protože to je dárek od něj. To je nejlepší. U Jany si myslím, že najdeme opravdu úplně všechno. Šaty, halenky, prostě sukně. Pak mám takovou koženou bundičku, která je taky hezká. Ty se taky cítím dobře. A ještě si vynechala tyhle šatičky. Ty mám na tobě nejradši já. Jo, no tak ty jsou krásný, no, ale taky moc nenosím. Ale jako jsou krásný. Měla jsem asi 3x na sobě, no. Ona v šatníku bude mít jakoby všechno. Bude mít sukně, šaty, džíny, společenský kalhoty, kabátky, sportovní bundy, trička, košile. Myslím si, že bude mít jako všeho chuť. Tady mám kabátky. Tak tady ten mám teďko nově, ten jsem si pořídila zhruba před 14 dny, ale hrozně se mi líbí, tady ta kožešinka nahoře. Tak. Pak tady mám takový ponča. To je takový příjemný, no, je to i pohodlný. Bude mít hodně botů na podpatku, ale bude mít i nízký pohodlný botky. Jak je asi vidět, tak mám spíš boty jako na podpatku, takže nosím radši podpatky, když jsem vysoká, ale mám to prostě, líbí se mi to. Tady mám pár vystavených bot, které jsou bez podpatku, to jsou většinou balerínky nebo nějaký slipony. Má přesně vkus stejný, jako já mám na kabelky, takže tam budou krásné kabelky, to jsem přesvědčená. Tady to je asi mé. Tady ty dvě, ty mám nejoblíbenější, tady ty kabelky. Tohle jsem dostala od Marcela, tady tu hnědou, tak tu mám hodně ráda. To je krásná, hodí se mi právě k tomu kabátku béžovýmu. Co se týče těch doplňků, tak si myslím, že Jana bude mít výraznou bižuterii. Mám vystavené šperky, ty nosím všechny ráda, no to jsou moje nejoblíbenější šperky. Víc jsem jich nevystavovala. Tak lásku. Oblíkla jsem se do těch šatů, co jsi mi doporučil, co se ti líbí, tak co na ně říkáš? Prostě slušej, jsi princezna. Vybral si dobře, veď? To vždycky. A vezmeš mě v nich nikam? Můžeš jít v nich večer se mnou na pivo. Naďa mezi tím změnila taktiku a namísto výčitek vůči André brečí. Brečím ti nebreč.
Pojď sem, ty blbko. Jsi prdla, nebreč. Stalo se. Nadí se dotklo, že vlastně osočila, že jí vlastně ukradla outfit, že jo. Takže tam je teď těžké, je to tam hrozně napnutý a vůbec se mi to tam nelíbí. Ticho, nebreč. Já o tom mluvit už nebudu, těžko, ale ty kasepník? Nebreč. Obě děvčata se jí snaží utišit, hlavně proto, aby neskazila den Janičce. Ty co to máš na hlavě? Jak ti to dlouho trvalo, člověče? To je krásný. Ale je to nádherný teda. Hele, trvalo to chvíli, ale dělala jsem si to večer, takže jsem dneska spala takhle, sedě, aby se mi to zničilo. Změna tématu by mohla pomoct uvolnit napětí, aspoň v to holky doufají. Slyší tě to. Rozbrečela se, nechtěla jakoby vůbec jakoby jít k Janičce. Na chvíli to přehučelo a holky jdou přeci jen nahoru k Janě. Je, kytičky, no jo. Cestky, no. To bylo možná takhle vzadu ty dveře. Tady jsme. Hele, a slyším hafušu slyším někde. To může být u sousedů. Nebo je. Vlasta se pokouší svými divnými názvy zvířat ještě více zlehčit napětí mezi děvčaty, což asi nepomůže. Rozujte se tady, normálně pojďte, jasně. Jasně. Tak jo, ahoj. Vyzvejte si botičky. Tady jsme pro vás připravili nějaký pohoštěníčko. No, nádhera. Tak si dobejte, no. Ubejeme. Jak budete. Yes. I dortiček, vemte si všechno to klidně sněste. A už chybí jen šáleček, šampíčko, muzička, přítelíček. A víc drobnělin mě už asi nenapadá. Byt byl krásný. Já bych tam nezměnila tom bytě nic. Moc se mi to líbilo. To je můj přítel, Marcel, tohle je Andrejka, Vlašička a tohle je Naďa. A ještě jedna mě při pohledu na Janina poradce napadla. Marcel vůbec není drobeček. Rád se oblíkáš? Rád se oblíkám. Má rád módu, no. Hezky se oblíká, jako má vkus. No. Janička nás přivítala, usadila nás ke stolu. Opět Naďa rozehrála si nějakou svoji hru. Já dneska mám musím říct, děvčata, že soutěž asi chci ukončit. Jsou jen dvě možnosti. Špatné svědomí nebo snaha vyvolat lítost. A proč? Ty, prosím tě, no. Zamete si to pod koberec všechno, co bylo tak včera. Tak já tady ještě, ale tak Nadí, potom na tom zličině už potom nechci. Nadí, ale my jsme se o tom bavili úplně jo. První den z Prechy domluvit, teď mluvím já. Bavili jsme se o tom úplně první den. To Andrejku jemně vytáčí a ona se tedy nenechá. Já prostě nechci, akorát v tom nejsi sama. Jo, akorát že nechci, tady to je den Janičky. Já prostě se v tom červeném saku neukážu ani v těch botech. Myslím, že si to užijeme ten poslední den, ale nevypadá to na to a nechci vidět teda co bude před těma kamerama. Jestliže se do sebe pustí, tak nevím, no. Včera si přišla tak, jak si přišla. Já jsem ti k tomu řekla svý. Nechci o tom bavit. Ticho no, bude, jo. Holky, ticho. Ale nemusíš přece prostě to dáme dneska a je to. Dáme to. Se ukončovat kvůli holky, tomu. Holky, nehájte se, dáme to a já je to. Já se prostě v tom neukážu. Kvůli Andrejce jsem ano chtěla soutěž ukončit, protože jsem opravdu cítila zklamání. Vůbec to není žádná tragédie. Děláš tou tragédii ty. Holky se hádají a Marcel se cítí, jak to říct, no. Trapně. A kde pracujete, můžu se zeptat? U policie. U policie. Překvapivě. Policista a budoucí kriminalistka, to je jak z nějakého německého seriálu. Síla taky. Tak jo, tak si teda spijeme. Snad aspoň přípitek pomůže Nadě k uvolnění. Děkuji. Tak jo, tak Janičko, na ten tvůj dnešní den. Věřím, že se ti to povede, že budeš nádherná. Do očí, holčičky. Děkuji, děkuji. Děkuji, děkuji. Tak na moji popelku. Já doufám, že no, docela často chodíme spolu nakupovat. A myslím si, že při nakupování můžu pomoct tak s taškama, s placením. Třeba přijdu v pytli, zlatým. Byť? Ale už nebude červený. I v červeném bych ale mohla přece přijít. Ne, zlatý piter a červenou šňuru. No. Hrozně se těším na finále, těším se na Filipa, jak nám řekne, co máme dobře, co nemáme dobře. Co si myslíte, holky, na zejtřek, myslíte, že nás ohodnotí dobře? On jakoby to bude vidět úplně jiným... Jinak to bude vidět, prostě no, než my. A Andrej, co si myslíš, když by nás viděl ve stejném saku, stejné boty? Asi mu to bude divný, že jo? Tak holky, my asi pojedeme teda, no, jako, viď? Pustíme vás. Ano. Držím vám strašně moc palečky. Já budu potřebovat. Děkuji. Já si to užívám moc. Mně se to hrozně líbí. Přijedu vždycky jako se zážitkem domů. Ani ty budeš s nákupem
Ne, já rychle. Fakt, já se toho bojím hrozně. Fakt se bojím. Marcel už se nemůže dočkat, až konečně od těchto hádajících se ženských vypadnou někam do obchodu. A tak se nepoperu. Bylo tam dusno docela. No to zvládnu. Snad jo. Ten její poradce u Jany si myslím, že jí trošku jako poradí, ale Jana si spíš poradí sama. Máme peníze. Na lady kartu. Marcela ani tak netěší to, že mají peníze na kartě, ale hlavně to, že už nemusí být svědkem souboje Nadia a Andrea. Já se hrozně těším, ale mám hroznou trému, jestli seženu to, co chci a to, co potřebuju. Nejdřív budu hledat šaty, abych měla ten hlavní jako to hlavní to gro a pak budu doplňovat jako doplňkama a kabátkem. Jdeme šmejdění, se podívat, to je. Šmejdění doufáme na chvíli obrousí hrany konfliktu. Jdeme na to. A co teď hledáš? Šaty. Hledám barvu? Nějaký šaty, barva bordo nebo červená. A už jedny drží, snad budou sedět. Jsou ne? Asi jo. Hele, našla jsem je, ale jo. Nevím. Já to zkusím. Tak si je vyzkoušel. Nechceš si vzít ještě něco k tomu, aby se rovnou vyzkoušel všechno? Marcel správně radí a Janička ho poslouchá. Bere další a taky něco navrh. Zkusím to. 36. No. Ty pončáte, úplně něco nádherného. Andrea, jak uviděla Jany šatník, normálně vypustila z hlavy nenávist vůči Nadě. Já to miluju tady to. Ježíš, úžasný. Moc hezký. Já nevidím se v zrcadle. Tak kdybych měla podpatky. Tak sedli. Marceli, co ty na to? Co sexy? Nic. To měla na sobě přece, Janička, jeden den. Jo. Že jo. Ten je úžasný, slušelý, krásný. Hezké je. No, mně se líbí tenhle. Tam je ta kožešinka. To měla úplně první den. No a ten je moc hezký. V tom, když vylezla z auta, tak jsem si řekla tak. Tak tě spadla čelist. A je to v prdeli. Ale tohle zkoušíš jen, aby si zabila čas, Jani, viď? Rozepnout honem, prosím. To je taky moje oblíbená činnost. Rozepínání. Tyhle šaty se mi líbí moc. Krásný. Nahodně jede jakoby v té černý. No. Ona říkala, máš že takovou podobnou sukni doma. Tak já mám takovou sukni, no. Mám všechny její šaty, co tam měla. I bych já je nosila taky. Mohla bych si je prosím dát na stranu a přijít si pro ně, když tak. Tak jo. Nekupujeme, ale necháváme si odložit, tak uvidíme, co dál. Mají zlatý hezký doplňky, když tak. Mně se nejlíbí, vej ty šaty, ty jsou teda nádherný. Ty jsou úžasný, trenčko, ty jsou skvělý, nádherný. Ty jsou krásný. Abych viděla, kam pro ně. Ano. Podle toho nadšení děvčat, snad tam Janě v šatníku něco zbyde. Janička tam měla samý hezký kousky, ale pak tam byly fakt takový ty úplně nejvíc hezký kousky, které se mi líbily, který bych jí hnedka ukradla a vzala si je. Hledání šatiček pokračuje a jak by Marco řekl, Co říkáš? Co říkáš, muže? Tak se ti to bude hodit do toho, no. Ne, já nechci černou. Vypadá dobře. Ukaž se nám. Hezký. Právě Jana přichází o další sako. Sluší. Hezký je. Šatník Janky byl přesně takový, jak jsem si ho představovala. Bylo tam od všeho a všecko bylo hezký. Všecko se dá prostě nosit a nevzala bych všechno, protože v něčem bych vypadala jak strašidlo, protože jsem na to stará, že jo. Ale část bych si takhle jako poukradla. Hele, ale ten je hezunky. Viď? A to je další bílý kožíšek. Ale hezký. Kolik stojí? Nevím. Líbí se i Marcelovi a když bude mít dobrou cenu, tak ho snad koupí. Tady je cenovka. Kolik to je? Kolik? 1900. To je hezký. Máš to triko? Jo, hezký. Pěkný. Krásný. Ano, moc hezký. Souhlasím. Když nenajdem jiný šaty, tak se vezmu tamty. Tamty, jo. A byly krásný, a s tím kožíškem myslíš co? Ten kožíšek se mi taky líbí. Já bych koupila ty šaty a pak bych šla třeba, víš, bych si ho jako šla vyzkoušet na to. Tahle ta kabelka. Je moc hezká. Za mě jsou top, Janičko. Nadšení holek nezná mezí. Může to být ještě víc než úchvatné a top? Kabelky bych si sebrala všechny. Tak tady ta není jakoby můj styl, ale věřím tomu, že když jde ona někam fakt elegantně oblečená, ona to sladí, že já bych v tom vypadala jak šašek tady v té kabelce.
kabelky měla taky hezký, ale úplně nejvíce mi tam líbily ty dvě, které jsem vlastně jakoby vyzdvihla. Tady to by šly. Tak zkusím, jo. Nevraceli jste se už pro ty vínový šaty? Tak nic. Jdeme opět pro jistotu vyzkoušet ještě jiné. O, ty se mi taky moc líbily. Taky bych si jich pár vzala domů. Holky, za mě tyhle. Krásný. Ty jsou naprosto úžasný. Můžu tady ty z zóny? Tyhle? Ty se líbějí mě. Jeničko, tady ty bych ti hnedka ukradla. Ne. Tyhle ty já bych si vzala štaby. Skvělý, nádherný, božský. A tam ty asi hezčí. Ty jsou lepší. Mně se líbí, ale tam by jsou lepší. Mně se líbí tyhle koty. Ty jo, ty jsou hezký, na ně ty se mi líbí taky. Krásný. Tady to je moc hezký. Musí to být hezký na noze. Mně se líbí tyhle. Ne, vidím. Jo, MKčka. No, klasika. Než to, tak se podíváme do Humanika na zlatý... Jestli budou mít zlatý boty. Ne. Už máme odložené šaty, kožíšek a teď ještě vybrat boty. A snad už taky něco koupíte, Jani. Že jo. Dobrý. Marcel pomáhá a hodnotí. No, tak když tak vezmeme tady ty. Já bych je nekupovala, než koupíme ty šaty, víš? No. Zkušenosti Popelky. Ano. Nechci na sobě už boty na podpatku. Nechci. No, tak já už teď ty boty opouštím. Naděnko, vy jste najednou nějaké kamarádky. No, snad vám to vydrží. A Janička zatím v běhu úspěšně vybírá. Ještě jednou dobrý den, já si pro ty šatičky jdu. Můžu si je vzít rovnou na sebe? A kupujeme odložené šatičky za 1200. No, a proč si je rovnou neobléct? Jani, si že? Si to oblíknu, děkuji. Ty platformy miluju, ty nosím no, taky mám v létě. Mně se tak strašně líbí na ostatních, ale ty boty prostě... A proč nemůžeš platformy? Ty jsou ne, tak... já prostě jsou to vyšší boty, já prostě se v tom necítím. Tak, jdeme trošku koukáme. Tak jdeme. Děkujeme, nashledanou. To taky není úplně nejhorší. Je, a další bílý kožíšek. To se to bude zkoušet rovnou na šatičky. Děkuju. Jo, aha, oni by mi... Ne. Já si myslím, že to Janička zvládne dobře, že nakoupí. A že jí to bude slušet, určitě. Janička se nám někde ztratila, ale ne, je u kožíšků. U bílých kožíšků, to je jasné. Janička je spokojená, jde se k pokladně. Tady tu velikost to XS? Ano, sedíme to. Já to jdu hned pak zaplatit. Super. Kolik stále píšete? 12. Dobrý. Sleduji, že tam na kriminalistice máte taky matematiku. Spočítala jsi to téměř správně, ale to není důležité. Kupujeme kožíšek za 1900. Tak jo, takže teď psaníčko, botičky, šperk a... Řekla jsem to všechno. Tý bižuterii toho měla opravdu hodně. Měla tam samý hezký kousky. Plně první den měla jo. Tyhle, ty si pamatuju. Ano, ale ty pak měla tyhle měla modrý. No, ty měla u mě. K tomu modrýmu kabátku a měla tam nějakou vestičku. To je jiná, to ne. Barva vybraných botiček nesedla, tak to už asi nepůjde z kopce, jak do posud. Bolej mě v nich nohy, ale hrozně. No není to tak jednoduché s těmi botami, ale proto tady máš Marcela, taky nějaké našel. Tak jo, a máte štyřičku. Jo, máte. Tak ukaž, tak jsem ale ty jsou jako, tady. Jestli to, tak tady si to beru. Jestli tady ten... Jo, hodně. Děkuju vám, moc krát vám děkuju. Marcelův tip na boty možná vyjde. Tak počkej, drž. Já zkusím na každou nohu jinou. Tady tu. Když mi připadají tady ty první, jakože jsou víc podobný těm třpitkům tady, víš? Ale jo. Možná to tak není. Mně se líbí tahle čelenka. Tyhle náušničky jsou velice zajímavé. Moc se mi líbí. Hezky se mně se líbí. No a v bytě je docela pohoda. Holky, i vy jste měli dnes nějaký konflikt. Nevypadá to tak. A já mám něco podobného a mám tam napsané děti. Tyhle jsou lepší. Ty vpravo. Tej ty. Na pravý nohu. Tej ty. Jo. Tak je vezmem. Tak Marcelův tip vyšel. Ještě jak bude sedět ke kožíšku. Jo, k tomu kabátku určitě ta prava. Super. Tak výborně, bereme boty za 900 a outfit je v podstatě kompletní. Je ještě něco potřeba? Utratili jsme přesně 4000 korun. Potřebujeme podprsenku samodržící s světlou tělovou a šperky. Potřebujeme šperky. Ty jsou taky zajímavý, taky jsem na nich koukala.
a šli by k té vánoční ten odstín tý rtěnky přece, tak to vedle, že k tomu hezky myslím, že co zkombinuje s oblíkáním, to bude stejný. No je prostě úžasná. Ale já ji teda moc jako ráda nemám bižuterii, ale byly tam hezký kousky a se mi líbily. Hrozně, kdybych byla mladá, bych nosila s těma peříčkama, to se mi strašně líbí. Zkoušení podprsenky jsme neviděli, což je škoda hlavně pro nás, chlapy diváky. Ale kupujeme neviditelnou podprsenku za necelých 800. Kolik vám vlastně zbylo? 5200, ještě máme 5200. Na útratu budeme vybírat nějakou kabelku a nějaký šper. Podržme šatičky. Vyzkoušej si to na mě. Janička je zpět v civilu a teď Marcel poslouží jako figurína. Potřebujeme přeci vyzkoušet, jak ladí ty kabelky, ne? Ale jako špatný to není, sečo. Figurína Marcel drží a Janička opět dolaďuje. Normálně si to vem nahoru. Je to dobrý? A líbí se ti ta kabelka? Líbí. A kolik stojí? Dobrý. My jsme na ní vůbec měli. Ještě pod 3650? No, máme. Máme? Mám 5200. Tak jo. Tak OK, tak bereme. Kabelka za 3650. A ještě něco zůstalo. Tak Janičko, tvůj šatník je přesně takový, jak jsem si ho představovala. Úžasný, nádherný. Nenašla jsem tam vůbec nic, co bych ti vytkla. A sestavila jsem ti jeden outfit, který se mi líbil. Tady ty krásné botičky. Tomu kalhoty, bundičku a samozřejmě kabelku. No a tady v těch botech odcházím do studia a počítej s tím, že už ti je nevrátím. A zkoušíme náušnice. Šlo bych to k těm botám, ale není to moc výrazný na mě, veď? Není, no. Což, ale... Protože mám ty vlasy takový špatný. No vidíš, je to jiný. Všechno musí sedět ke všemu, tak to musí Janička vyzkoušet. Ten Marcel má ale nervy ze železa. 600 korun máme ještě. Jo, a ještě něco korun na ruku. Tady jsem ti vybrala šatičky, které ti určitě sluší a taky se mi moc líbí. K tomu jsem ti vybrala botičky, které ti sluší na těch tvých dlouhých nožičkách. Na ušničky a tehle krásný prstínek. Nevím, jak se je zapíná. Super, dobrý. A ty na ušničky zase k tomu ukáž. Ideál, tak si to vezmu. Oka. Jsem to rozhodl. Po delším kombinování a zkoušení bereme na ušnice a náramek dohromady za 900 a je hotovo. Boty krásný, kabelka krásná k tomu. Doplněno. Tady mám. Já mám i kalhoty. Kalhotama, to by nespadlo. Kalhotama tričkem, sladěný s vrškem a k tomu jsem vzala náušničky a prstínek. Já si myslím, že to je strašně hezký. Už všechno máme. Máme kabelku, máme krásné boty, šperky, šatičky, kabátek. Ideální. A co kdybych tě teď vzal na čokoládu? Vezmiš na čokoládu, tak jo. Docela to tak rychle uteklo, že jsem nečekal, že to prostě bude takhle rychlý a kdybychom to takhle hezky zvládli a jsem celkově jsem spokojený a kdyby to bylo ještě jednou, tak bych to klidně absolvoval znovu. Tak jo, tak se rozloučíme, lásko, jo? Já se půjdu ještě zkrášlit sem. Už nepotřebuješ, já ti předám věci. A jo, trošičku. Přeju ti hodně štěstí, lásko, a děkuji, dej to, že jsi jo? Mi tak moc pomáhá, tak jo. Ráda. A. Já si myslím, že Janička má vítězství v kapse. Je strašně hezká, má krásný vlasy, je hubená, vysoká a mám takový tušení, že prostě přijde v nějakých krásných šatičkách, takže za mě je to vítězka. Myslím si, že to tak dopadne. Co máte za téma? Máme téma vánoční večírek. Vánoční večírek. Máme být perfektní. Sexy, nesmíme být laciné. Dobře. Lovce na tónu je. Místo čokolády s Marcelem se Janička přeci jen rozhodla pro líčení u profesionální vizážistky. Vždy čokoládu si můžou dát pak, až se vrátí ze studia, kde už jí čekají soupeřky. Děkuji vám. Dobrý den. Vám taky, mějte krásný den. Myslím si, že spor se teda asi neuklidnil. Já nevím, jako v jaké náladě dneska to probíhalo v celý vlastně ten den. Ale myslím si, že ještě něco přijde. Já jsem byla ráno hodně zklamaná z vašeho hodnocení, holky. A selánka u šatiček skončila a kauza je zpět. Tak, pojďte do sebe, holky. No, Andrej, kdybys mi to nevyfoukla tu barvu,
tak by se to nemuselo stát, tahle trapas. Ale slyšela jsi, co jsi teď řekla? Ano, slyšela a říkám to. Já jsem ti vyfoukla barvu. Ano. A ono sako a boty. Ty nevíš, o čem jsme se bavili poprvý? Myslíš ten první den u Vlastičky, kdy jsme se úplně všechny shodli v červený barvě? Víš, jsme se to, no to nevím, holčičko. Pěkně lžeš. Děláš si ze mě teď srandu? No, srandu si děláš ty. Ty, který ty člověk... Neukazuj na mě. Ty člověk, neukazuj. Který mění názor z hodiny na hodinu? Jenom ti říkám tak, jak to je. Říkám no svůj názor a ty si zase... Je tisíc červených věcí a ty jsi vybrala úplně stejný sako a úplně stejný boty. Proč jsi nevzala jiný sako? Nebudu se už o tom s tebou bavit. Protože Meleš... Meleš, ty nesmysly. Tak. Já si myslím, že vysloveně červená nemusí být jenom tohle vánoční barva, že jich je spousta. Může být bílá, může být tmavě zelená, může být vínová. Vůbec jsem nepochopila jednu věc. Tebe jsem nepochopila, že jsi říkala, že ti to Andrejka vzala. Červenou barvu. Ty jsi řekla, že si koupíš jako... přímo červený sáčko, nebo jenom červenou barvu? Barvu. Tak o čem se tady jako sakra bavíme? Teď nevím, o čem se mám bavit já zase. Jako víš Nadí... moc, Andrej, já už to nechci. No nevím moc dobře, tady se mi koupni do očí a řekni mi to. Dobře. Ty, která si se mě v metru tisíckrát... Já nebudu točit ty, která tady se... o tom. Já protože končím. Nemáš co říct, ty mi na to nemáš co odpovědět, protože nebudu. Já ti můžu tisíckrát argumentovat, chápeš to? Ty, která si se mě ptala v metru tisíckrát, co ty jsem koupila řekla, v jakém jasně, krámě. Že do červený nepůjdeš. A řekla jsi to taktizovala si a řekla jsi to schválně, abych já do ní šla. Já jsem ti to taky udělala. Včera jsem ti chtěla říct takhle, když jsem tady stála. Jaký to je, Andrej, když někomu něco vyfoukneš? Ale buď ráda, že jsem to neudělala. A proč to frajerko neřekla? Měla já bych ti na to odpověděla. Protože bych byla trapná, kdybych to udělala. Ne, trapná seš teď. Trapná seš teď, protože ty jsi normálně regulární blázen, ty vole. Ty seš blázen. Ne, ty seš blázen. No, seš pěkně mazaná a vyčuraná. Klidně to tam dejte. Ty vole. Ups. Chtěla šaty prostě červený. Všem to říkala, najednou to bylo jinak. Najednou chtěla červený sako a červený boty, no, tak mě to přijde jako vtipný. To je člověk, který mění názor z hodiny na hodinu. Co ty kecáš? Není schopná, tady v šatně mi ještě skoro div neleze do prdele a tady najednou před kamerama tady rozehráváš nějakou hru. Naďo, šáhni, Naďo, šáhni si do svědomí. Ty si tam taky sáhni. Ne, já si nepotřebuju sáhat. Já teda odcházím, já jsem ti ani jednou neřekla, že nepůjdu do červený barvy. To jsi řekla. Plastičko, co jsme řekli řekla o tebe, když Filip řekl to téma. O čem jsme se bavili? O overallu červený. A bavili jsme se o červený barvě. Taky a nikdy jsem neřekla, že do červený barvy nepůjdu. Řekla jsem, že červená barva patří. Končím. U mě je červená a zlatá. Končím. Vánoční barva. Jseš normální, ty jsi blázen. Ty jsi blázen. Rozhodně jsem na straně Andrejky. Já si myslím, že by to stylista mohl rozseknout třeba. Já si myslím, že to nerozsekne. To je jakoby slovo proti slovu. Naďa si trvá na svém, já si trvám na svém. Já si prostě myslím, že nejsem typ, který by potřeboval někomu brát outfity. Myslím si, že mám dostatečný vkus. No, možná nejsi typ, ale udělala jsi to. Mám dostatečný vkus na to, abych si v té hlavě promyslela, co by mohlo být hezký. Můžeš mít vkus. A o to by si udělá názor každý svůj, Naďo. Asi tak a tím to končím. Tím to končím, já taky. My si o tobě udělají svůj obrázek, neboj. Finito es. Ještě nekončíme, ještě je tu Janička, to je poslední Popelka. Tak jak, Jani? Já jsem spokojená moc, všechno jsem si vyzkoušela, sladila. Zjistila jsem, že to tak k sobě všechno ladí, že jsem žádnou snad chybu neudělala. Janička bude mít nějaký elegantní šatičky. Boty na vysokém podpadku. Šaty to budou určitě. Možná, že ty barvy bude volit velice opatrně už. A vysoké boty, šatičky, nějakou možná šál, že si vezme nebo nějakou bižutérii. Já mám takovou představu, že by mohla přijít možná v nějakých bílejch, hezkých šatičkách s zlatýma doplňkama a možná třeba nějakým přehozem, nějakou kožešinkou nebo něco takového. Cirkus ve studiu se víceméně uklidnil a tak může na scénu naběhnout Jana. Jsem teďkon zvědavá, co mi na tohle holky řeknu. Tak to
vánočně do emocí nabitého studia vplula Jana. Ve svých vínových šatech a bílém kožíšku, a to je speciálně pro Andrejku, spouštěč dojetí. No, tak teď jsme zvědaví na to hodnocení. Nejvíc mi pochválí asi Andrejka, si myslím, že tý se budu líbit nejvíc. A možná Mouchy bude hledat Vlastička, protože si myslím, že jí bude vadit, že nemám kabelku sladěnou s barvou bot. Měla by se vyhlásit asi celková vítězka všech popelek, ne? No, asi ne. Ne, to vůbec jo, ne. Je to tak, ne. Ne. Jo. Jsem tak hodný. Tak jsem teda tak, no já nevím, co mám ani říct. A já potřebuji kapesník. No, nemám. Ale nejlepší je, že ty nejsi jakoby nádherná, jenom vizáž. Jsi dokonalá, hrozně... já vidím dokonalost prostě. Strašně jsme milý člověk. Jsme očekávali prostě tohle. Jsi jako nádherná i ve vnitř, víš, nejenom jakoby. Dokonalost. A ty neprč, protože rozvážeš make-up. Co jsem vám řekla, holky, že ona bude tak dokonalá, až to bolí, že budeme brečet. Bylo to napjatý, no. Zase Andrejka s Nadějou na sebe vyjeli, tak nevím, jak to bude pokračovat ještě dál, no. Já jsem si představovala úplně jako hodně, ale ještě jsem to úplně jako přečila, to moje očekávání. Jsi úplně nádherná, božská. Nemám na tebe slov. Moc děkuju. Anička byla opravdu pro mě dokonalá. Mně se líbilo, že zvolila vlastně typ těch šatů a ta kabelčička k tomu. Prostě, že sladila ty dvě barvy. Já jsem si myslela, že se jim třeba budu líbit, budou se jim třeba líbit ty šaty. Bála jsem se třeba, že ten kožíšek se jim nebude líbit, nebo barva té kabelky, nebo že je moc veliká, že to není typický psaníčko, ale až takovou reakci jsem nečekala. No. Tak bylo to úžasně sladění, kabelka, šaty, boty byly sladěné. Kožíšek taky. Kožík byl nádherný prostě. Já jak jsem takhle jako lítala, tak já jsem to vůbec neviděla, já nevím, kdo to našla, ale ona... Ale tak ona vypadá tak, jak vypadá a na ní prostě se nakupuje úplně jinak, že jo? To, že plakali, tak bylo i třeba důvod toho, že si vylili ty nervy, co třeba měli celý ten den. Jsou to emoce, no. Velký vánoční je to 100%. To je, sexy, ano, to je a sexy to taky. To naprosto. Ahoj, já jsem Tomáš, těším. Po vlně chvály se teď možná dočkáme taky trochu kritiky, protože špičkový kadeřník Tomáš Arsov i Janě zhodnotí vlasy a poradí, co s nimi. Takže já si vlasy myju jednou za dva dny, jinak chodím jednou za měsíc ke kadeřnici, jinak je to moje barva, jsou to moje vlasy. Jaký používáš třeba produkty? Normální šampon, kondicionér, občas nějakou masku taky si dám. Tak, já bych zhodnotil nejprve tu délku. Asi bych trošku zkrátil, aby ty konečky nevypadaly tak roztřepeně, ale opravdu jenom trošku a do roviny. Nějak bych to nesestříhával, aby opravdu vynikla ta kvalita těch vlasů. Jana má moc hezkou svoji přírodní barvu, ten odstín je opravdu moc hezký. Janě opravdu hodně lichotí ta ofina. Je moc hezky udělaná, jak se jí to tak rozděluje a ještě prosvětlení tím melírem opravdu vypadá moc hezky. Já kdybych mohl zhodnotit a říct Janě nějakou radu na závěr, tak bych určitě doporučil šampon, kondicionér, masku, minimálně třeba jednou týdně, pokud si mají každé dva dny vlasy. A na závěr nějakou neoplachující péči. Máme různé produkty třeba v podobě olejů, které jsou super dát na vlhký vlasy a vetřít před foukáním do vlasů a ty vlasy se uhladí. A na závěr bych zhodnotil Jany vlasy jako velice kvalitní, hezké a barva opravdu Janě lichotí. Tak holky, tak se do mě teda pustíte. Řekněte mi své hodnocení. Nadě, já si myslím, že nebude jako zákeřná, že by něco řekla jinýho mě a potom to bylo jinak při tom hodnocení. Já si taky myslím, že mi dá třeba 9-10 bodů. Já nemám slov. Bebeš. Za mě máš 10. Děkuju moc krát. Vlastnička, 9-10 bodů typuju. Je to moc krásný, úžasný, moc ti to sluší, dávám 10. A z radostí by bylo možno víc, dám víc. To jo, děkuju. Andrejka si myslím, že mi dá 10. Tak já jsem věděla, že budeš nádherná, ale že až takhle jsem nečekala. A kdybych ti mohla dát 20, tak ti dám 20, takže samozřejmě 10.
Děkuju moc krát. A je to tady další 30. této sezóny. Tak se Janička vyšvihla poslední den nakupování na první místo. Ale ještě není konec, protože zítra je finále a naběhne přísný Filip Vaněk. A všechno může být jinak. Já se už na zítra těším teď. Velké soupeřky mě ohodnotily kladně, myslím, nejlíp jak mohly vlastně. 30 body, no já jsem z toho šťastná, mám z toho velkou radost a jsem strašně ráda, že se jim to líbí taky jako mě. No. Nejsem nervózní před finálem, já bych to přála i Andrejce, já jsem opravdu nepřišla vyhrát, opravdu. Já jsem šťastná, že jsem si to mohla vyzkoušet a i bez výhry bych jsem byla šťastná, že jsem to všechno absolvovala. Vědně ještě 10krát bych šla do Popelky znova. Já jsem si ten týden celý užila, opravdu. A ten dnešní den teda úplně na maximum.